Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošle tam suba výšek. Díky. Xeroga já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. A v dnešním videu se podíváme na takový docela hodně zajímavý tank, o kterém hodně z vás jako ví, že ve hře je, že existuje. Ale tak nějak si myslím, předpokládám, soudím podle toho, že třeba na streamech se mě docela teďka doslidí ptá, doslidí neví, co je tady ten stroj zač. Dneska se podíváme na stroj Keni Ocu. Tenhle ten stroj byl pravděpodobně jeden z největších přešlapů, jeden z největších omilů Wargamingu za celou dobu, co je blízko uh, venku. Tenhle ten stroj šel koupit v roce 2016, v listopadu roku 2016 za 5 dolarů, v balíčku tank, garáž slot 200 goldů a den prémka. A vidíte tady na screenu, že měl být dostupný 13 dní. Prostě od 13. do 26. Uh, listopadu 2016. Tenhle ten stroj vydržel v tom obchodě půl dne toho 13. Po cca půl dní ho VGčko odstranilo z shopu, tuhle tu nabídku zrušili a ten stroj už nikdy nikdy nešel koupit, nikdy nešel nějak získat, už pravděpodobně na 100%, jo, na 100%, už nikdy nepůjde nikdy nějak získat. Možná si teďka říkáte, proč, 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 proč VGčko odstraňoval tank v shopu? Um, co se stalo? No, je to úplně jednoduchý, tenhle ten stroj je nejvíc broken low tier ever. Tenhle ten stroj, když vyšel do hry, tak, uh, na základě serverových statistik byl tak moc rozbitej, měl tak moc vysoký winrate, tak moc vysoký damage, že si VGčko prostě uvědomilo, že tady, že tady ten tank je prostě šíleně přepálený. Um, A to hlavně díky tady tomu děličku, který vidíte, že má na týru 3 1920 poškození za minutu, DPMko. Vy máte čtyř, čtyř zásobník. Uh, 40 alfa, to znamená 160 barst, 0,7 interklip a celý zásobník nabíte 3 sekundy. 3 sekundy, ano, ano, 3 sekundy. V podstatě celý zásobník vysypáváte skoro stejně dlouho, jako ho nabíte. A když se podíváme tady na nějaký další trojky, um, tady čiha 800 dpm. -ko. Čínský čiha 800 dpm, -ko. d2 800 dpm. -ko. A uh, Keni, Beyvalley Tech 3, Counterpart 11 dpm. -ko. Cruiser, například 800 dpm. -ko. Jo, prostě na těch trojkách se pohybujeme od, řekněme, 800 do 1000 dpm. Otsu má ale 2000, dvojnásobek. Plus k tomu máte 11 stupňů deprese, plus k tomu jste malinký. Um, je, to úplná, je to úplná šílenost ten stroj. Um, Díky tomu, že ten stroj VGčko odebralo první den... Uh, první den, ten den, co ho přidali do shopu, tak ho má strašně málo lidí. A to z něj dělá jeden z nejvzácnějších strojů ever. Uh, pravděpodobně možná ještě vzácnější než Panzer 4 Hydro. Uh, než takovýhle tanky, který byly třeba za beta test. Uh, je to taková moje chlouba hlavního účtu, kde ho já ho teda mám. Já jsem... Uh, takový fun fact, tohle byl první japonský tank ve hře. A teď si nejsem jistý, jestli byl první Chinukai, Shinobi, anebo Kenyotsu. A možná byl první uh, Chinukai a Kenyotsu přišla až potom. A nebo Kenyotsu byl první. Každopádně byl to jeden z prvních japonských tanků, což byl hlavní důvod, proč jsem ho koupil. Já jsem vůbec nevěděl, že, že, že je tak strašně broken. No ale tak za pět Eček tenkrát došel jsem si do té žabky pro tu paysafeku, koupil jsem si ten stroj a bylo to jedno z mých nejlepších rozhodnutí v této hře Ever, protože mám na ke A uh, Jak můžete vidět, sám jsem se ho docela dost nahrál. 600 bitev, skoro 80 winrate, 800 průměrný Damage, um, což je na tier 3. Velmi, velmi dobrý statistiky, uh, dost přepálené statistiky. Uh, Někteří lidi nemají tohleto ani na desítkách, ale to jako nejúplně tankem spíš jenom. A uh, trošku poukazuje na dnešní úroveň publiku, ale ten stroj je strašně broken. Proč vlastně o tomto tanku dělám videjko? Je to úplně jednoduchý, protože tady na mém kanále se nebezpečně blížíme hranici 350 členů. To znamená měsíčních předplatných. Teďka aktuálně máme 332. No a já jsem se rozhodl, že za 350 členů, což je náš, náš, což je náš další členský goal, tak mimo to, že se nám odemkne další emotikon, který pak budete moct používat v komentářích a na stream pokud budete mít členství, tak jsem se rozhodl, že za 350 členů udělám 3,5 hodinový stream právě s tím letím strojem. A takže ať tak nějak víte, co můžete čekat, třeba vás tím letím videjkem trošičku navnadím, třeba z vás vymilkuju ještě nějaký členy tím letím videjkem, což samozřejmě není můj hlavní účel, spíš jenom se mě hodně lidí ptá na Kenyocu a hodně lidí právě tím, že teďka bylo Keni zadarmo v obchodě, byla tam ta free offerka, tak hodně lidí zaměňuje tadyhle ty dva stroje. Jsou to úplně jiný stroje, nutno podotknout, Kenny má teďka uh, dvouraný zásobník a máte prostě o polovinu menší DPM. -ko. Uh, Kenny Ocu, je to broken kladivo. Uh, v tomto videjku si ukážeme nějaký bitvy. Uh, tím, že tenhle ten stroj má extrémně málo lidí, extrémně málo lidí ho hraje, tak je velmi uh, jednoduchý M-ko. Uh, v podstatě téměř každá bitva, téměř každá Pardon, bitva, kterou zahráte, tak má potenciál na MK, protože ty nároky na to MK jsou tak nízký právě protože ten stroj hraje málo lí. Takže tak uvidíme, jestli nás uh, hra pustí do bitvy. Doufám, že uh, nebudeme čekat nějak šíleně dlouho, i když koukám na ty, na ty počty tanků v TQ. A jo, tohle to by mohlo poskládat nějaký bitvy. Doufám, že nebudeme čekat dvě minuty na bitvu, to by nebylo rozhodně příjemné. A. Uh, Očividně budeme čekat na bitvu. No, tak. Mm, výborně, tady máme jedny dolíky ve čtyřkách. A uh, no, můžete si všimnout, že já tenhle ten stroj hraju full gold, je to jednoduchý. Uh, tenhle ten stroj má velmi nízkou penetraci na APčkách uh, a ty goldy ztrácí v podstatě jenom, myslím si, že 4 alfu. Standardní APčka má mají mají 40 alfu, ty goldy 36. A uh, nebo něco takového. Takže střílet ty goldy jako full munice v podstatě není žádná chyba. Přicházíte o minimum damage. A vidíte, už mám nabito. Uh, co se týče pohyblivosti, vidíte, že ten tančík je ještě k tomu docela dost pohyblivý. Vidíte, že těch 11 stupňů se dělá svoje. No a uh, já se jenom musím tady počkat na někoho a jdeme všem vysvětlit, že mám prostě lepší trojku než oni. Tady je Keho. A um, další věc, na kterou jsem si teďka vzpomněl. Možná si pamatujete, že před uh, několika lety byl ten onen osudný patch 5.5, nepletuli se, kdy VGčko odebralo takřka všechny uh, takřka všechny loutýry z těch, a dalo je do kolektorský klásy. Uh, v tom patchi VGčko taky buffovalo uh, HP drtivý většině uh, tanků, právě tady těch loutýrů, ale keň ní se tady ten uh, nerf Teda uh, bav HP, zlepšení HP nikdy nedotklo. Na Kenyocu se nikdy nesáhlo, což byl takový jediný nepřímý nerv toho Kenyocu, kdy VGčko bufflo HP všem loutýrům, ale tomu Kenyocu ne. Uh, teďka teda chodou okolností je v obchodě tadyhle Pancriečko, což uh, je trojka, která má zepředu 80 mm penetrace. A viděli jste, že zepředu opravdu nemá vůbec žádnou šanci, ale do boku už to není takový problém. V obrovské nemesis tady toho stroje je Matilda, britská čtyřková Tech 3. Matilda má hodně dobrý armor. Ten armor je v podstatě tak dobrý, že jediný místo, kam probít Matildu z tak je nazadek do jednoho takového místečka na motoru. Zatím teda mám 4 killy. Já mám teda solo 4 killy, já jsem měl zůstat na hilu. Škoda, škoda, měl jsem zatím 4 killy. Viděl jsem tam tu Rasenii. Já paradoxně s tímhle strojem nemám ani jednu rasejny. Za celou dobu, co jsem ten stroj hrál, to, že s ním už mám pár stovek bitev. Uh, jsou lidi, když už se někomu poštěstilo ten stroj mít, jsou lidi, kteří se mají hodně rasejny. Já jsem prostě to štěstí neměl. Uh, ale to nevadí. Já na rasejny je nehraju, no, ale v podstatě. Uh, mám tady 4 kill, mám tady 800 damage a <laughs> viděli jste, co to dílo dělá, vy prostě permanentně klikáte. Vy v podstatě máte nekonečný zásobník. Dá se říct, že máte nekonečný zásobník. bude to MK na 99% a můžeme jít ještě na jednu hru si ukázat. Kdo by nechtěl tady ten stroj? Řekněme si upřímně, kdo by tenhle ten stroj nechtěl? Kdo by nechtěl mít takovýhle drandítku na pedění winrateu? A kdyby se vám náhodou někdy povedlo najít někoho jiného, kdo má Kenyocu a dali nedej bože četu, věřím, že byste za 100 bitev v četě tady těch strojů, kdybyste byli na voiceu a snažili jste se, dali 95% winrate, nebo úplně naprosto šíleně nesmyslný winrate. Um, a to je právě ten důvod, proč VGčko ten stroj uh, odebral z toho obchodu předčasně a už ho nikdy nepřidalo. Kdyby tady těch tanků jezdilo na publiku víc, tak je Tier 3 naprosto, naprosto nehratelný. Já jsem za celou dobu, co jsem hrál tady tu hru, a co jsem hrál třeba trojky, tak jsem to kyně odců jako jiný než moje potkal maximálně pětkrát třeba, možná maximálně des desetkrát za ty roky, co hraju. A opravdu třeba jedno kyně odců za rok, možná ani ne. Uh, možná jít do Kenyoců za dva roky. Fakt těch strojů je extrémně málo. Nemám přesně statistiky, ale kdyby někdo věděl, kam se podívat, uh, kde zjistit třeba kolik tanků je hraných na daném serveru, třeba kolik Kenyoců se měsíčně hraje na EU, tak se určitě můžete podívat a bude to extrémně, extrémně nízký číslo. Tak už teda čekáme minutu a půl, abych vám teda ještě rád ukázal jednu bitvu, Uh, ať, vám, ať vás stíznu na tenhle ten onen speciální stream uh, za náš členský gol. Jinak kdybyste chtěli podpořit členstvím a uh, odemknout si velmi zajímavé výhody, uh, ať už třeba od záznamů úplně všech streamů, kterých je tady na kanále CC 700, 700 záznamů streamů, průměrný záznam streamu má CC 2,5 hodiny, takže je to opravdu hodně watch Nebo jakoukoliv vyšší úrovni, uh, tak v popisu je odkaz na členství, kde si to můžete projít a uh, je to jedna z nejlepších forem, jak mě podpořit. Takže uh, to jenom kdyby někdo třeba nevěděl, uh, protože předpokládám, že se tady najde někdo, kdo třeba neví, jak, jak, funguje členství nebo co je členství, takže nikomu neublíží, že to tady zmíním. A opravdu bych si už rád teda, teda zahrál, je 34 čtyřek, 21 trojek v Q, takže um, nevím na co čekám už dvě a půl minuty. Asi mi to není souzen dneska. <laughs> Ale opravdu hodně dlouhá Q, tohle. To je hodně dlouhá Q. Zapnu asi, jo, mám zaplounat vládu do konce. Mm. Teď, když jsem vyskočil z té tak doufám, že nebudu čekat další dvě a půl minuty, abych si zahrál. Můžeme počítat do dvaceti. Tak ne? Tak se asi nezahrajeme Kenyocu, zahrajeme se Kenyocu výborně. A máme tady Keni v enemy i v našem týmu a oni si teď budou říkat, počkat, co to má za Keni, proč má, proč má zatím Keni odsud, co to je za Keni? No, uvidíte, uvidíte velmi brzo, co to je za Keni. Uh, já pojedu nahoru, kdyby by uh, to neměl být žádný problém. Mm, to dělo není úplně nejpřesnější, je to samozřejmě low tier flusačka, takže ideálně na blížší vzdálenosti, proto já pojedu radši sem nahoru. Možná než tamhle na mit. a tady by to mohlo být pravděpodobně efektivnější. A tím, že mám 11 stupňů deprese, podobně jako třeba STBčko, tak můžete jít tady tu pozici a měl bych být schopný sklopit a nebo tady potkám Keni. Jo, yeah, co dělám? Dělám. Dělám, já jsem to neudělal úplně dobře. No. Uh, bylo by cool trošku držet HPček a vždycky tradenout celý ten klip za ideálně co nejméně randomně. Automaticky rovnou. Automaticky rovnou. Uh, nabiju, kdykoliv ne, nemůžete střílet, tak se prostě vlastně vyplatí nabít. Nabíte 3 vteřiny, takže uh, to je v podstatě nulový čas. Ztracený a vždycky je třeba mít Ty, co nejvíc ran připravených. Tak dopnu tady to Keni. Tak ne. Dostávám dáhle vykempeno za docela velký damage. Uh, dostal jsem za 85, takže já si teďka ještě zajedu. Ať zbytečně neumřu. A uh, to no jsou trojky. Uh, uznávám, nehraju to asi úplně dobře. Nehraju vůbec trojky, tohle po možná několika letech, co jsem uh, sáhl na tenhle ten stroj. Tak nabiju si zase pro jistotku. Máš vystřelit ta čiha? Nebo až zajede? Jo, nabiju si. Mm. No, to Keni. Keni má vyšší alfu. Poslední posadí což není v skutku úplně hodně, ale tady se budu moct dopnout tu uh, T-15ku. čeká na mě. Jdu si k němu na close, to by už neměl být žádný problém tady s tu bitvu vyhrát. Bohužel, bohužel. doufal jsem, že to BTčko třeba take na jednu ránu, ale to bylo naivní, přece hrajeme, hrajeme trojky tady úplně. Jsem neměl očekávat, že mi tady někdo pomůže, nevadí, nedá se nic dělat, no, ale tady to poslední Keni bude někde v růžku, bude kempit, tady to snad kluci nějak rychle vyřeší, jeden kepuje, no. A asi to možná nechceme dokoukávat, nebo to chceme dokoukávat, a ony ty trojky jsou takový docela, uh, docela zajímavý. No, shodneme se na tom, že ten tři a stream tohoto tanku na tomto týru bude opravdu záživný, že to bude opravdu uh, zábavný zážitek a uh, budou z toho pěkný momenty a uh, klipy. Takže tohle to teda nebylo Mko, protože jsem nezahrál úplně moc velký damage. Tady ta BT7 má o dost víc Uh, takže tady ta bitva nebyla úplně ukázková, ale nedá se svítit. Takže tohle je k uh, nejvíc broken stroj, na který uh, už se pravděpodobně nikdy nikdo uh, nepodívá, nikdy se na něj nikdo nesáhne, pokud ho uh, dotyčnej nemá. Právě z toho listopadu roku 2016, když šel poprvé a na posady sehnat. Doteď si pamatuju, jenom jedna taková fanistorka. To jsem byl opravdu ještě malý děcko, to mi bylo 15-16. 16. Vlastně to bylo uh, v půlce listopadu, takže to mi bylo čerpce 16. Pamatuju si, že jsem kupoval to keňocu, akorát zrovna když jsme uh, s mýma rodičma měli jít na premiéru, na premiéru jednoho bonda. Myslím si, že to byl, že to byl Skyfall, nebo ještě ten jeden potom. Každopádně vím, že uh, na mě k máma uh, byla trošičku naštvaná, protože jsem zdržoval, oni už byli oblečený a já jsem zadával tu paysafe kartu, abych koupil keňocu. Možná, kdybych to neudělal před tím filmem, tak po tom filmu už bych se k němu nikdy nedostal. Um, a, tady to se stalo 6 let a pořád si to pamatuju, jako by to bylo včera. A, takže to je to je jenom takový, taková, takovej stranda fakt nakonec. Takže tohle to by bylo Kenyocu. Velmi zajímavý stroj a uh, pokud jdeme těch 350 členů, tak s tím můžete čekat velmi, velmi zajímavý. A já vám zkrátku, že jste koukali tady tohleto videjko. Pokud vám tady tohle videjko líbilo, tak uh, můžete nechat like, palec nahoru a samozřejmě odběr se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa z mojí tvorby. Nezapomeňte se taky podívat do popisu, kde mimo právě již zmíněného odkazu na členství naleznete taky všechny moje socials, Instagram, náš komunitní Discord, kam doporučuji připojit se. No a taky můj e-shop kde se ženete nejen příslušenství pro hraní na mobilních zařízeních, ale taky první kolekci mýho merče, což je opět jedna z nejlepších variant, jak mě nyní podpořit. Uh, budete vypadat stylově na první týdny školy, no a mě tím spomůžete. Takže dopředu, kdyby někdo uh, přemýšlel nad koupí, případně opravdu prosídnul tu objednávku, tak vám odkrát děkuji. Zatím se mějte a vidíme se u dalšího videa, nebo zatím ahoj.